Našel jsem něco velikýho. Zrovna vyhrabávám tu nejúžasnější moravskou věc. Kroniky vlčí osání kuříše, snad vám teď povíme o něco víc. Máme co dočiní se 4 vápencovými deskami. Něco jsou dohady, něco jsou fakta, byla to hrůza, to ní už nic. Nestdentisen. To musíme inscenovat v kulturním domě v Rohaci. Končí říše, nesmírná. My teď se znovu vrátíme lidé v hrdom. Co toto bychom mohli udělat jako ten oltář takový? No počkej, to uděláme křesťanský. Z Hintyho to uděláme pohanskou modlu. Nenašel se nikdo, kdo by byl vylíčil zájem k Velké Moravy. Nikdo, kdo by zapěl poslední píseň. Ještě 6 na 6, ještě 6 na 6.